Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 339. videa z webu Kde to zakrat.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice a tyjo, tak tohle nevím, jestli je bytovka nebo nějaká administrativní budova, třeba zemědělského družstva nebo něco takového. Kudy se vydat? No asi tudy. Spíš tudy. Tady by třeba mohla být nějaká hlavní silnice. Jo, dáváme přednost, je to hlavnější, ale pořád to není vyloženě hlavní. Uzonké uličky, hele, cedule. Čerčany. Dobrý, takže lokalitu máme, řekněme, jižně od Prahy. Tam Čerčany jsou. Bukovany. Kdybych se podíval k Čerčanům. Tyjo, tady toho je. No, hele, Bukovany. Takže my jsme teď někde tady asi. Není tady třeba kaplička, nebo... Co je tohle? Zvonička. Jo, to by mohlo být ono. Pokud se tady ten trojúhelník uzavírá... On se uzavírá, ale trošku jiným úhlem, než jsem si myslel. Tady je to takové hodně ostré, když to tady je to do tupa. No. Já si myslím, mají tady kapličku, zvoničku Bukovany a pomník obětem první světové války. Já myslím, že to bude tady. Dejme tomu zhruba tady. Je to tam, Bukovany, okres Benešov. Super. Tak, pojďme dál. Dokonce, jestli jsem viděl dobře, tak v těch Bukovanech byla i nějaká silnice druhé třídy. Ale k té jsem se nestihl propracovat. Hele, to jsem nechtěl. Málo kdy se na Kde to sakra stane, že bychom se objevili takhle vyloženě mezi poli. Vratislávka. Vůbec. A Jižní Morava? Jo, je to Jižní Morava. Podle označníků. No ale vůbec mi ten název nic neříká teda. Blíží se další obec, ale nevypadá moc velká. Zdarec. Zdarec. Tak. Co máte ve Zdarci? Máte tady třeba cedule? Máte. Hele, Tišnov. 389 a 391, my budeme blízko hranic s Vysočinou, protože Křižanov je na Vysočině. Tady máme Tišnov, ten je 14, 389, to je tady. Tady je Žďárec. Jo, to je Žďárec, to není Zdarec. Aha, že tady je ten Vidonín, tady je 391. Takže je to Žďárec, ne Zdarec.
Mně se teda ten název zdál takový divný, ale říkal jsem si, no tak kdo ví, jak naši předkové pojmenovali obce, no a tak to asi, buď to jsem si toho blbě všiml, anebo nějaký místní vtipálek z té značky oloupnul nebo nějakým způsobem odstranil nebo zakryl ty háčky a ze žďárce vznikl zdarec. No, pojďme do třetího kola. Načítá se teda ohohohoho. Hele, já bez rozhlédnutí bych tipnul, že jsme ve Znojmě. Dokonce si myslím, že i vím, kde by to mohlo být. Je to takový ten velký kruháč. Teď mě teda možná Vítě, kterého zdravím, opraví. Myslím, že bychom mohli být tady. Teď se rozhlédnu. Jo. Ulice Čermákova. To by mělo být ono. Tak uznávám, neudělal jsem z toho klasický NMPZ. Ale místo jsem trefil. Takže další okresní město. Byť teda upřímně musím říct, že Znojmo už mám. Mimochodem můžu ukázat, nebo víte co, já to nejdřív odbouchnu. Budem asi tady. Předpokládám. Je to tam. Znojmo, okres Znojmo. Tak, ty okresy. Já jsem ještě neudělal Havlíčkův Brod, ve kterém jsme byli minulý týden, ale Znojmo už mám. Dokonce mám pocit, jestli už jsme ve Znojmě nebyli dvakrát, jestli tohle už není třetí návštěva Znojma. A dokonce mám pocit, že pokaždé jsme byli někde v okolí tohohle kruháče. Takže ano, ten Havlíčkův Brod bych tam měl doplnit, na to jsem zapomněl. Tak, výborně. Pojďme do čtvrtého kola. No ale každopádně, ať už je to po třetí, nebo i kdyby to bylo po druhé, tak Znojmo se stoprocentně stává zatím nejčastěji navštěvovaným okresním městem tady na Kde to sakra, protože ještě v žádném jiném jsem nebyl víc než jednou, kromě Znojma. Pokud bych tam byl už po třetí, tak to už by bylo hodně, hodně neobvyklé. Ale to už si fakt nepamatuju, jestli to bylo třikrát. Mám pocit, že jo. Pístina. Tak to vůbec. Tady rybníček. Trošičku to připomíná okolí Javořice na Vysočině. Ale to mohlo být jenom matné zdání. Cedule, super. Stráž nad Nežárkou, hele, jsme na 34. Mezi Jindřichovým Hradcem a Českými Budějovicemi. Jsme spíš blíž k Hradci, tady je Stráž nad Nežárkou, do ní je to kilometr. Pístina, tady. Jo, a dám to asi tady na tu... nebo potůček, který tady teče. 10 metrů, to je v pohodě. Okres Jindřichův Hradec. Tady je ta pístina, 2 kilometry. Taky zajímavé stavby. Lukáš s Májou, které zdravím, ti už asi možná začali tušit podle architektury, kde bychom mohli být.
Mně to zatím nic neříká, ale lehce, nechci se nikoho dotknout, vypadá to trošičku pohraničně. Ty, já mám pocit, že už jsem tady byl. Tady podle té zvonice. A tady bude hruška teď. Tady bude prodejna potravin v téhle bílé budově. Hruška, no jasně. Tady jsem byl. Ale kde to je? Mám pocit, jestli to není někde... Někde u Jevíčka, Loštice, tady ta oblast. Městečko Trnávka, zhruba tady. Bezděčí u Trnávky. Bezděčí u Trnávky. Tak, já vím, že jsem se tady těžko orientoval, ale dám to teď k tomuhle, k té prodejně. Hruška, tam jsem to zapíchával i minule, to si pamatuju. Jsem původně chtěl říct, že to vypadá jako pohraničí, ale... Pak jsem si všiml té zvonice. Tam mi to připomnělo. V převážné většině zachována původní zástavba. Vyhodnotit hru, no a máme to z nějakých 11,5 minuty hotové. To docela odsýpalo. Takže jo? Máme za sebou další hru, ve které jsem se objevil v okresním městě, ve Znojmě. No a jsem rád, že jsem ho teda poznal dokonce i bez rozhlédnutí. Je to zvláštní, že spousta okresních měst pořád není navštívená a Znojmo jsem navštívil nejméně po druhé, možná rovnou po třetí, ale opravdu za tu třetí návštěvu nedám ruku do ohně. Ode mě je to pro dnešek všechno. Díky moc, že jste se koukali. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a pokud chcete dostávat upozornění na nová videa, která vychází každý den v 8 hodin večer, tak se můžete přihlásit k odběru. Potom vás systém automaticky na každé upozorní. Tak se mějte hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.